Právě teď se nacházíme v Šáreckém údolí, protože startujeme nový seriál Příběhy domů na Praze 6. Já jsem vyrost na Hanspalce, to znamená jenom tamhle u Matěje nahoře. Trávil jsem tu docela hodně času, protože jsem sem chodil do Zušky a jsme si sem chodili s kamarádama hrát. Tak vám ukážu pár domů a pár zajímavostí. Začneme u usedlosti Šatovka, která je v majetku městské části Praha 6 a je už poměrně dlouho prázdná. Dřív tady bylo normálně bydlení. Praha 6 tehdy přišla s projektem přebudovat Šatovku na seniorské bydlení. Tenhle ten nápad bohužel v jisté fázi narazil na odpor místního spolku Šárecké údolí. Dokonce došlo až na soud, který ten záměr zastavil. Od té doby ten dům dále chátrá a Praha 6 v tomhle směru trošku přešlapuje na místě a řeší, jaký osud pro Šatovku do budoucna zvolit. Je to prostě škoda mít takovýhle dům prázdný. Tak teď jsme hned vedle Šatovky na území bývalého koupaliště. Je to jedna z velkých, ale promarněných příležitostí Prahy 6, protože tenhle ten pozemek byl k dispozici na koupi od státu, město toho nevyužilo a dneska je to tady prázdný. Před zhruba 2 nebo 3 lety jste možná zaznamenali kauzu kolem rezortu Jeseter. Byl to projekt ruského podnikatele Alexeje Zacharova s velmi pochybnou minulostí, který tedy chtěl vybudovat kvazi rekreační zařízení. Naštěstí se nám to podařilo zastavit, ale to území stále čeká na svou budoucnost. No a pak tu máme Kalinův mlýn, což je budova, která byla teď dlouho prázdná. My jsme ji dokázali vdechnout nový život. Zrekonstruovali jsme ji pro potřeby skautského střediska Šipka. Tak jsme došli až na konec Tiché Šárky a tady na Břetislavce je podle mě docela hezký spojení téhle legendární hospody s novou architekturou bytových domů. No a příště se podíváme na Hanspalku.